Děkuji za slovo. Vážená paní předsedkyně Poslanecké sněmovny, vážení kolegové, vážené kolegyně. Dovolte mi, abych se také krátce vyjádřil, zejména prostřednictvím paní předsedající, k proslovu, který jsem zde zaslechl od kolegy z Občanské demokratické strany Davida Šajcha a dalších, kteří hovořili o určité snad závisti ze strany sociální demokracie vůči úspěšným lidem, kteří mají nadprůměrné příjmy. Já si dovolím, dámy a pánové, teď odcitovat ze serveru finance.cz přehled horních sazeb daně z příjmu fyzických osob v několika státech světa. A sami posuďte, jestli se stejným prizmatem, jako si myslí kolega Šajk a další o sociální demokracii, dívají na ty, kteří mají nadprůměrné příjmy, také vlády složené z nejrůznějších politických subjektů po celém světě. Opakuji, teď budu číst horní sazby z daně příjmu fyzických osob. Švédsko 61%, Belgie 53%, Finsko 53%, Nizozemí 52%, Dánsko 51,5%, Rakousko 50%, Japonsko 50%, Německo 47,5%, Izrael 46%, Spojené státy americké 45,5%, Austrálie 45%, Irsko 44%, Švýcarsko 42,6%, Itálie 42,3%, Portugalsko 42%. Pane kolego Šajchu a kolegové z pravice, prostřednictvím paní předsedající, opravdu si myslíte, že ve všech těch státech, které jsem teď zmiňoval, vládnou sociální demokraté? Nikoliv. Pouze mají tamní vlády rozum a občané těchto států uznávají pojem daňová solidarita. Máme tady takové státy jako USA nebo Německo, kde se ti nejbohatší sami dobrovolně hlásí k tomu, že v době hospodářské krize chtějí platit vyšší daně, protože správně cítí spolu zodpovědnost za to, že v tuto chvíli máme bohužel globální hospodářskou a ekonomickou krizi. Tu skutečně nezavinili lidé, kteří mají průměrný nebo podprůměrný příjem. Ale mě velmi chybí na české pravici a mezi českými miliardáři a lidmi s vysoce nadprůměrnými příjmy takoví, kteří by našli v sobě tu odvahu a přihlásili se ke spolu zodpovědnosti za to, v jaké hospodářské a ekonomické situace se nyní nachází česká ekonomika, a například by podpořili sami dobrovolně veřejným prohlášením zvýšení této daňové sazby. Ještě jednou, dámy a pánové, zmiňoval jsem státy, kde vládnou pravicové vlády jako řemen. Přesto tam ta nejvyšší sazba u daně z příjmu fyzických osob dosahuje 40 až 50%. Vaším nezodpovědným experimentem s názvem zdanění superhrubé mzdy a takzvanou rovnou daní z 15% jste od roku 2008 českým veřejným financím vzali odhadem 80 miliard korun ročně. To je k dnešnímu dni bratru 250 miliard korun. Dámy a pánové, víte, to jsou přesně peníze, které dnes chybí. To jsou přesně peníze, za které vy dnes škrtáte a zastavujete dopravní infrastrukturu. To jsou dnes peníze, které chybí třeba na financování regionální železniční dopravy, a vy pak trapně po stovkách milionů korun ukrajujete tyto peníze z rozpočtu krajů. A mohl bych tady uvést celou řadu dalších příkladů. Takže prosím, prostřednictvím paní předsedající, kolegu Šajcha i ostatní, nehovořte tady o závisti. Hovořme o tom, pro koho je nebo není přijatelný princip solidarity a daňové solidarity. Děkuji za pozornost.